Zdravíme všechny klokany, je tady další epizoda našeho podcastu 1905. Zdravím vás já, Vlado, a se mnou je to samozřejmě taky Kouky. Ahoj, zdravíme všechny klokany. A díky, že hladíte, že posloucháte další epizoda po dvou týdnech. Dneska rovnou na začátek řekneme, že asi budeme trošičku kratší než obvykle. Přes hodinu bychom se dostat úplně dneska nechtěli. A a taky je to z důvodu, že nejenom, že nemáme tolik času, ale já mám lehce unavený hlasový aparát. A já nemám ještě připravený otázky na dnešní quiz, takže to ještě musím dopsat. <laughs> Ten začíná vlastně v tuhle chvíli, kdy vychází podcast, tak začíná Přesná. druhý quiz. Takže dneska probereme poslední tři zápasy, to znamená Jablonec Karvinou a Zlín. Řekneme vám, že se chystá další fanzona na sobotní zápas a s Pardubicemi. Probereme... Jedno velký a svým způsobem trošku nepříjemný téma. To bude hodně tady na Vláďovi jako na SLO. A když budete hodný a doposloucháte do konce, tak si možná zasoutěžíme. Ale možná tu soutěž nadspeme třeba do prostřed, abyste si to nepřetáčeli. To je taky pravda. To je, to je dobrý point. <laughs> tak jo, tak jdeme na to. První téma, tak to jsou ty tři předešlé zápasy, ať už s Jabloncem, Karvinou nebo se zlínem, ale pojďme začít logicky právě, právě jabloncem. Tam to pro nás nezačalo vůbec dobře. Já si pamatuju ten moment, když zápas začal, tak já jsem byl někde, někde na náměstíčku a šel jsem akorát ochozem, ochozem tribunou a, a slyším nějaký křik a teď jeden z našich pořadatelů nám říká, mi říká, hm, tak jsme dostali gola. říkám, ne, teď se začalo, to jsme gola nedostali, to je nějaký faul nebo něco takového. A najednou náš kotel začne řvát, vyrovnat a zabít. Takám, hm. Tak jo, tak jsme toho gola fakt dostali. <laughs> Zápas s Jabloncem nezačal dobře. Uh, tak jak začal, tak uh, vlastně podobně skončil, protože ty góly padly na, na začátku a na konci zápasu. na mm -hmm. Za Bohemku vyrovnával uh, David Huf. Zápas skončil na jedna. Asi tady jako není moc o čem se bavit. Mm. Uh, trošku uh, nižší návštěva, s čím se asi v rámci nastavby a ve skupině o záchranu počítalo. A oproti Karviní to ale ještě furt byla luxusní návštěva, to si pojďme říct. To určitě. Z Jablonce mě teď vlastně napadlo, co jsme si tady do poznámek nenapsali, ale to byla ta snaha sedřít z kůže všechny fanoušky Jablonce, okrást je tady o všechny peníze, které měli. <laughs> jo, jo, to byla ostuda trošku. No. A byla to taková jako nešťastná záležitost. My jsme to pak řešili i na sociální síti X. Vlastně došlo k tomu, že Brigádník ve stánku s občerstvením v Kotli Hostů, trošičku nepochopili instrukce a prodával jim pivo dráž než měl, prodával ho za dvojnásobek. A tam se potom fanoušci Jablonce ozvali skrze svýho SLO a během pár minut došlo k nápravě. Některým fanouškům byla vrácena ta rozdílová částka, kterou vlastně jako zaplatili špatně navíc. A omluvili jsme se i na Twitteru. Myslím, že to jako Jablonec přijal. Já se přiznám, že když jsem se tohle dozvěděl o technického delegáta, ke kterému se tahle informace samozřejmě tak jako dostane a musí se k němu dostat, tak když jsem mě ptal, jak se to mohlo stát, tak mě v tu chvíli stávaly jako vlasy hrůzou na hlavě. Si říkám, to mi neříkej, že se něco takového stalo zrovna tady u nás. Jo. I v kontextu toho, že přijelo 70 lidí z Jablonce, říkám, to přece nikdo nemůže chtít jako vydělávat na 70 členy jako skupině lidí. Naštěstí opravdu pak od provozovatele našeho, našich stánků, našeho cateringové společnosti, tak přišlo tohle, tohle, vysvětlení, který já, když jsem to sám na první poslech slyšel, tak jsem si říkal, že to zní až jako absurdně. Ale opravdu tam došlo k tomu, že ten brigádník vlastně uvnitř ve vnitřních prostorách toho stánku, tak mají napsanou cenu 100 korun za litr piva, která je tam napsaná kvůli zrcadlu který se dělá po vlastně uzavření toho stánku, kdy se prostě počítá, kolik piva jim zbylo. Tak oni vážejí sudy, počítají si, kolik litrů piva jim tam mají a jednoduše, aby se jim to lehce počítalo, jak to vynásobí tou 100 korunou. Jenže tady ten trubka, co tam zrovna v tu chvíli dělal, tak si to prostě zaměnil a prodával za 100 korun ten půl litr piva prostě těm fanouškům. Že? Takže... Prostě myslel, že to je pivo za 100. No přesně, takže, ale všechno bylo rychle, rychle napravené. Bohužel pro nás trošku jako ostuda na sociálních sítích, protože samozřejmě fanoušci blonce to tak trošku jako rozmázli na sociálních sítích tohle téma, takže spoustu lidí se nás, do nás tak trošku jako opíralo a kvůli tomu pak vlastně na platformě X přišlo i to vysvětlení a omluva. Na druhou stranu, já si myslím, že to uh, rozmazávali v těch fanoškovských skupinách, možná i trošku zbytečně, protože ty jsi to tady řešil s Martinem Bergmanem z jejich vlastně už v den toho zápasu, nebo i potom jste si psali, uh, to vysvětlení bylo jako celkem, celkem, banální a jednoduchý a za mě trošičku jako bouře ve sklenici vody, protože potom našem vysvětlení spousta lidí to jako přijala, jako jo, ok, lidská chyba, no, tak brigádník. Jako jde o to, že ty brigádníci tady v těch stáncích se fakt jako uh, točí zápas to zápas, ona asi jako není jednoduchý uh, sehnat tolik lidí pravidelně a, a, ještě úplně jako spolehlivých. Prostě lidská chyba, no, stalo se. Omluvili jsme se, omluváme Přesně. se, omluváme se klidně i teď, ať to slyšíte audio, ať to není jenom někde na, na, na a tam je samozřejmě otázka, jak ještě to vysvětlení se dostalo k uším všech těch fanoušků, kteří tady byli na místě přítomní, to už, to už nevíme, ale znovu jako je vlastně absurdní si myslet, že by někdo z Bohemky chtěl vydělávat na 70 fanoušcích Jablonce a prodávat jim dražší pivo. Ale pojďme ještě k jednomu tématu, který budeme za malou okamžik ještě víc, víc rozebírat, protože v tom zápase s Jabloncem se bohužel stal i jeden takový incident. To bylo s Jabloncem, se to bylo s Karvinou? Ne, to bylo s jabloncem, to bylo s jabloncem, který se stal u nás v našem, v našem k tomuhle se za malou chvíli ještě vrátíme, protože bych to chtěl víc rozebrat, tak pojďme pomalu přejít na zápas s Karvinou na vlastně vložený kolo ve čtvrtek. Byl to krásný zápas, padla spousta gólů. <laughs> přišlo spoustu lidí. Přišlo spoustu lidí. Já nevím, no, jestli se u zápasu s Karvinou uh, jako zastavovat. Já bych se asi zastavil spíš u reakcí po zápase. Hmm, Souhlas. Protože pojďme si říct, že opravdu jako první poločas vypadal ze strany Bohemky jako velmi dobře. Je to tak. dali jsme trefili jsme dvakrát tyč. Hrozně mi to mrzí, protože já tomu Milanovi Ristovskému hrozně jako přeju přesně, ten gol. Přesně. On fakt udělá spoustu takový ty černé práce a někteří fanoušci to jako i ocení. V momentě, kdy on z toho hřiště odejde, tak je vidět u těch fanoušků, že jako poznají, že tam chybí ten nějaký takový ten jako Podstupe, strašně soubojů, běc, ten, bojovní. ten fotbal ho musí bolet. Nicméně nebylo mu přáno dvakrát filtyč Druhý poločas se něco stalo. Se něco stalo, no. A nevíme co. <laughs> jako víme co, a kluci to ví taky, prostě to posrali. Nebojíme se to takhle nazvat, oni to ví. A ale ty reakce na sociálních sítích a velmi často, někdy až moc sebevědomě hlásali o prodání zápasu. A co k tomu říct? Já vlastně nechápu, kde se tato jako mantra uh, jako bere, jestli to je tím, že jsme klub, který uh, není nejbohatší uh, v republice, takže by, že si někdo myslí, že bychom si museli tímhle způsobem vydělávat. Ale vlastně uh, já to slychávám jako často, když se prohraje, tak jako no, to bylo prodané, to bylo prodaný. A vždycky s těma lidma jako vedu, nebo snažím se vést diskuze, když to jde, jakože jechtě jak tě vůbec něco chvíli může napadnout, jo? to je prostě holej nesmysl. A věc, která mi to potvrdila i po tomhle zápasu s Karvinou, kde opravdu já jsem na tuhle otázku odpovídal, nebo často mi byla kladena potom po tom, po tom zápase, tak jako za kolik jsme to prodali, takovýhle. tak všem lidem, kteří si tohle myslej, tak bych vám přál v pátek dopoledne, bej tady v dělíčku a slyšet, jak Jarda Veselý promlouval k našim hráčům, jestli se to vůbec jako promluva dá označit. Já jsem v tu chvíli přicházel k nám, k nám, do kanceláří, Jarda měl hráče u sebe, povídali si tam společně. To byl řev, to byl neskutečný řev, opravdu tam padaly dost tvrdý výrazy vůči, vůči našim hráčům a pokud byste právě tenhle projev Jardy Veselýho slyšeli, tak každému musí být jasný, že to rozhodně prodaný nebylo. Já mám podobný dojem z kabiny hned po zápase, protože jsem tam šel pro hráče na televizní rozhovory a v té kabině bylo hrobový ticho. Tam fakt, ale seděli tam všichni, ty fráři tam seděli. Hrobový ticho, každý čuměl akorát jako do podlahy. A Michal Reichl, který dostal takový hloupý druhý gól, kdy hmm. jako špatně vyboxoval míč za sebe, tak ten taky jako bylo vidět, že ho to, že ho to jako hodně štve, že ho to hodně mrzí. A Martin dostal tam seděl z, jako s hlavou v dlaních a tam bylo fakt jako hrobový ticho. Do toho přišel trenér, to bylo já nevím, 10 minut po zápase, do toho přišel trenér, který začal ke klukům jako promlouvat, neřval, jako po tom zápase neřval, ale z toho jeho projevu bylo jasný, že se stane právě druhý den to, co ty mm. popisuješ, že se stalo. Já jsem v ten pátek tady teda jako v tu chvíli nebyl, ale ale jo, jako, on to pak říkali na tiskovce, přišel do kabiny a, a řekl tam klukům, že takhle teda ne, že to jako posrali strašným způsobem a že si to ještě mezi sebou jako vyřešejí a že pro některý uh, to může mít i následky vzhledem k jejich budoucnosti v bohemce. A já musím říct, jako, že v momentě, kdy ten Jarda do, toho, do té do kabiny přišel, tak já jsem z ní radši odešel pryč, protože jsem jako nechtěl, nechtěl, jsem být takový ten, ten, prvek, který v tu chvíli tam jako z nějakého pohledu vlastně jako je navíc, nemá tam co dělat, když to takhle řeknu. Tak jsem si fakt jako povodešel za dveře, abych ještě nedrážil tu atmosféru. A kluci byli zklamaný, nasraný, prostě podělali to. Ale ty kluci jako hrajou taky o peníze, oni i v té nastavě za každý bod mají prémie, za každý Jasne. vítězství, takže to není o tom, že oni se jako jdou dokopat sezónu, kdyby ty kluci v té nastavě pětkrát vyhráli, nebo třikrát vyhráli, tak uh, se jako nevodnesou málo peněz navíc a před dovolenou se to asi každému hodí. Ale já si to vysvětlím tím, že opravdu Karviná prostě měla o co hrát, chtěla ty body víc, než jsme je, bohužel chtěli v tomhle zápase. zápase my a proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ale opravdu jako obviňovat kohokoliv z toho, že ten zápas byl prodaný, tak mi přijde absurdní a věřte mi, že opravdu tady k tomu jako nedošlo. Nechme Karvinou Karvinou, je to, je to za náma. Vlastně takový malý dežavy. A kdy jsme něco podobného zažili ve Zlíně, kde jsme dostali e, 1-4, tam si to dokonce Jarda vyřizoval nějak pak slovně i s Kotlem, kde na ní tohle bořvávali. Zápas ve Zlíně, když už jsme to teda nakousli, takový oslý mustek nechtěnej, tak e, to byl zatím poslední zápas Bohemky a ten se výsledkově podařil trošku lépe. A ty jsi tam byl e, klasicky na výjezdě jako SLO v Kotli, tak jaký bylo dění v Kotli, jaká byla návštěvnost sektoru Bohemky, jaká byla třeba cesta, co se dělo okolo Jasně. toho fotbalu. Pojď nám po poreferovat. Věřím, že kdyby ten zápas Karvinou nedopad, tak jak dopad, tak by fanoušku do Zlína vyrazilo třeba o, o něco víc, ale toto číslo by asi nebylo nějak jako radikálně vyšší, než který tam bylo. Co, co vím, co jsem si tak jako v hlavě počítal, tak z Prahy vyrazilo cca 40, 40 našich, našich fanoušků. Zbytek osazenstva, který v, v Kotli ve Zlíně byl, tak byl tradičně z Moravy, Teď tam byla nějaká zhruba třicítka, takže celkově se nás v našem sektoru na stadionu zlínským na letní potkalo nějakých cca 70-70 lidí kluci z GWF, tak tyto to se snažili ještě to trošku jako dokreslit a zároveň možná i tak trošku jako zakryt ten prázdný sektor choreografií, kterou tam, kterou tam připravili, ve který vlastně připomněli, že jsme to hráli v Den Bohemky, tedy 19. 19. května. A já jsem ten den akorát taky psal na X, jakože hele, 19. května ten nešek jako patří nám a zároveň jsem tam měl s tím, že v tom zlíně už opravdu jako musíme vyhrát, protože nedej bože, kdyby jsme tam prohráli, tak no, buchví, jak by vypadal ten poslední zápas. Pas, co nás čeká, co nás čeká s Pardubicemi. To naštěstí, to naštěstí vyšlo, ale k tomu se ještě dostaneme, abych se doplnil tu svoji nebo doplnil tu svou odpověď na tvoji otázku, jak to tam vypadalo. Tak my jsme přijížděli, přijížděli autama ke, Zlínskému stadionu zrovna ve chvíli, to bylo takový trošku teda nešťastný, kdy na stadion pochodovali Zlínský, Zlínský Ultras. Jo, no, to bylo od pohledu, od pohledu vidět, že to nejsou úplně jako běžný uh, normálové, když to, když to řeknu takhle. Pár jak <laughs> jak někteří fanoušci <jste> řekli. <laughs> a já sedím v tom autě a říkám si, tak jestli si nás hři všimnou, že teďko tady jsme čtyři bohemácký auto jako za sebou, tak <laughs> budou schopný nám ty auta tady obrátit, obrátit na bok. Nevšimli si nás, my jsme normálně okolo nich projeli, uh, parkovali jsme tam u našeho sektoru, ale ve chvíli, kdy jsme z těch aut začali, začali vystupovat, tak v tu chvíli tam asi k nějakému tomu všimnutí došlo a pár našich, pár našich fanoušků tam bylo konfrontovány právě fanoušky, fanoušky z Lína, Naštěstí nějakým způsobem, neříkám, že úplně včas, ale naštěstí na to nějakým způsobem reagovala zlínská policie, která ty dva fanoškovský tábory oddělila od sebe a my jsme mohli v klidu jako dojít do našeho sektoru a, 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 užít si fotbal. A říkal jsi, že nějaký rány ale padly? Nějaký rány padly, protože. A předem ten počet byl takový jako dost vyrovnaný. Samozřejmě z Línských tam bylo mnohem víc. Tam, kdo jste na tom zápase byl nebo kdo jste to sledoval v televizi, tak nevím, jestli jste si všimli, ale já si myslím, že Zlín v tomhle zápase s náma měl suveréně nejvíc zaplněný uh, svůj domácí kotel z celý sezóny. Já si myslím, že ani když tam byla Sparta nebo Slávě, tak tam z Línských nebylo tolik, jako když jsme přijeli my. Svým způsobem je to logický, prostě hrajou o záchranu, chápali, že je to pro ně zápas, tak trošku jako o všechno. Mám dojem, že oni měli dokonce nějakou akci, že, že, na fotbal zapadne, ne? nebo něco takového. Jo, jo, jo. Do našeho sektoru stál lístek 50 korun, což, to, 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 to což je super. No to, to, musí být, ty nemůžeš dát hostům dražší lístek, než je pro ale bylo to vlastně, sektoru pro domácí. Jednak ta cena byla sympatická, ale sympatický bylo, že se to neměnilo ani na místě, to znamená v předprodeji na místě byl lístek opravdu jenom za 50 korun, což v této fázi nadstavby mi přijde jako vlastně jako adekvátní, adekvátní řešení, když chceš uh, přimět lidi, aby na ten fotbal, uh, fotbal přišli. Takže před stadionem, před naším sektorem nějaký jako rány padly, ale ne, neřekl bych, že by to bylo něco jako už tak, až tak jako uh, hrozivého. Uh, říkám to proto, abych to jako neříkám to takhle, abych vás odrazoval od toho jezdí na výjezdy. Říkám, policie zasáhla a všechno, všechno, všechno vyřešila. Já jsem tam jenom teda celý zápas potom stál s myšlenkou, co se bude dít po konci zápasu. Stejnou myšlenku měla samozřejmě i policie který tam teda nebylo tak úplně moc. Já jsem se o tom bavil v, kontextu toho, jako co jsme viděli, co se dělo v Mladé Boleslavi, když Sparta slavila titul, tak ty obrázky jste asi viděli všichni a nebylo to moc úplně jako pěkný. Tak na tom zápase našem, tak těch policajtů to bylo jako dost míň a zrovna tam byly docela potřeba. Ale v pohodě všechno se zvládlo dobře. Fandilo se, vyhrálo se, to je důležité zmínit. Byla to taková trošku one-man show pro Erika Prekopa. Já mě hrozně mrzí, že mu neuznal ještě ten třetí gol, že si mohl dát hat To, by bylo jako, to by bylo super. A po zápase tam jsme čekali, co se bude dít zase jako ze strany zlínských, zlínských fanoušků. Bohužel se stalo vlastně podobná věc, která se stala před zápasem. Opět tam jako byly nějaké pokusy konfrontovat na naše fanoušky. Naštěstí už tam byla policie o mnoho víc připravenější než před, před, začátkem, začátkem toho utkání, ale stejně to dopadlo tak, že jsme měli tak trošku jako policijní doprovod až, až na dálnici, aby právě zlíčtí policisté zajistili ochranu našich fanoušků, za, za což jim takhle na dálku patří velký dík. Takže ve Zlíně to dopadlo výsledkově dobře. Nic vážného se fanouškům nestalo, ne, ne, ne. můžeme to teda hodnotit asi v pohodě. Jediný, co je, tak Ford nedali ty prkinka na ty svý záchory, ale... No, to jsme tady řešili v předchozích <laughs> dílech, ale tak jsou nerezový, pan delegát tenkrát říkal, že to je v A pohodě, jo. jako že super. A vy si říkal, že ten výsledek s tou Karvinou možná někoho odradilo od výjezdu do Zlína. Hmm. Pokud se tak stalo, tak jako z mého skromného hlediska to byly asi jako jednotky lidí, protože i na tu Karvinou byl to nešťastný termín, jo, pracovní den v Praze od pěti, zápas, kde vlastně už nehraješ v oni, zdá se říct, tak ta návštěva i tady v Dělíčku mě trošičku zklamala. Hmm. A když jako zase chápu ty, ty důvody, proč ty lidi třeba na ten fotbal nešli nebo nemohli, ale byla to taková jako lepší molkapová návštěva. No, souhlas. Řek. Já jsem si říkal, jako, že to Dlouho jsem to vlastně jako neviděl, aby v bylo tak málo lidí. jako Jasně, bylo to vložené kolo v týdnu, začínalo se vlastně ještě relativně docela brzo, kde spoustu lidí uh, muselo být ještě v zaměstnáních. A pak, jak už si zmiňoval, no, prostě je to ta fáze nadstavby, kde vlastně uh, nám už prakticky v, v skoro o nic nešlo. Tak uh, odehraný zápasy v nadstavbě máme v tuhle chvíli za sebou. Zbývá nám jeden, to je poslední domácí zápas uh, sezony a vlastně poslední zápas sezony jako takový pro Bohemku. A to je zápas s Pardubicemi. Na zápas s Pardubicemi se chystá i fanzóna. Pojďme si o tom říct něco víc. Fanzona pro zápas, který je před námi, tak je také je připravená. Opět se můžete těšit na speciální občerstvení, opět se můžete těšit na atrakce i, i, i pro nejmenší. Opět se můžete těšit třeba na hudební doprovod v podobě, v podobě DJ opět se můžete těšit na speciální příchod našich hráčů, kdy máte šanci je, je vyburcovat a nahecovat, plácnout si s nimi a tak trošku jako se s nima potkat opravdu v bezprostřední blízkosti. Co se těch atrakcí týče, tak tady bude opět simulátor, simulátor kopu, kde si tak můžete zkusit sílu, sílu svého kopu a pro ty nejmenší, tak doufám, že budou spokojený s takovým fotbalovým rodem, který jsme, pro ně, který jsme pro ně připravili. Je to vlastně takový ten klasický mechanický rodeo bík, akorát místo bíka se budete muset udržet na fotbalovém, fotbalovém míči. Pak tady bude taky tým Entropic, náš e-sportovní tým, opět budou mít připravený konzole PlayStation 5. To je asi oblíbená trakt. Já si myslím, že dost. Na nich hra EAFC 24, dříve FIFA, ale teď už tomu budeme říkat takhle. Ne, budeme tomu říkat vždycky FIFA. Vždycky FIFA. <laughs> jo, takže je tady opravdu spoustu, spoustu prostoru, jak si zkrátit ten, to čekání na ten zápas a hlavně si to čekání na ten zápas užít. Takže fanzona, tak jak jste zvyklí, otvíráme dvě hodiny před zápasem, to znamená v 16.00 se otevře hlavní vchod z Vršovické ulice, vchody do sektoru hostů a vchody do kotle našeho se otevřou standardně hodinu před zápasem. Pokud mezi vámi je nějaký majitel VIP permanentek anebo máte VIP stupenky, tak VIPko jako takové se taky otevře hodinu před zápasem. Prostě ta hodinka navíc je určená pro fanzonu, pro náměstíčko. A říkal si speciální občerstvení, máme už konkrétní, my si můžeme pozvat na co lidi nalají chuťový pohárky. Já, abych to správně, správně, popsal, tak je to vlastně něco mezi jako taková jako sekaná v housce burger. Uh, takhle, když se řekne sekaná v housce, tak to nezní nějak jako pompézně. Počkej, sekaná v housce je fantastická věc. No tak kamaráde, to teprve pochopíš, že je fantastická sekaná v housce až uh, po sobotě tady v dělíčku. Dobře. Protože opravdu tady se dočkáte jako velmi speciálních úprav sekaný v housce. Dobře, ok. Tak tím jsme asi jako v rychlosti projeli fanzonu. Poslední zápas sezony Pardubice, zpřátelený, fanouškovský zpřátelený tým. Nám ani jim nejde o nic. Hmm. Mohl by to být jako hezký fotbal. Já věřím, že klokani budou chtít zakončit sezonu vítězstvím. A vím to i od kluků, protože po posledním zápase sezony vždycky probíhá nějaká dokopná, vlastně. kluci se prostě jdou pak někam po zápase napít. A asi se ti vždycky chodí líp, na pivo po dobrém výsledku, než... Když dostaneš bůra. Než, než když dostaneš bůra, to se tady snad nestane, věřím, že to dopadne dobře. Nevím, jaký má být počasí v sobotu takhle na večer. Ale v rychlosti se ti kouknu, já doufám, že dobrý, už, jenom, už jenom, jenom, kvůli, jenom kvůli fanzóně. No, sobota, hele, nějaký srážky tam budou, ale tak doufejme, že si to odbídeme přes den a večer, už bude v pohodě, ale jako na tu šestou už by mělo být tak jako oblačno. Doufejme, že ty srážky nebudou v kotli Bohemians. Určitě. A to je ne. další téma, který teď asi chceme zmínit a teď dostaneš větší prostor. Ty. Jak už jsem říkal v první části našeho podcastu, když jsme hodnotili zápas s Jabloncem, tak právě při tomhle zápasu se v našem kotli v Dělíčku udál bohužel jeden, jeden incident já jsem si říkal, jako vlastně, jestli to tady vůbec rozebírat, jako to mluvit, ale zase je to téma, který si myslím, že si pozornost, pozornost zaslouží. Ten incident, tak to byla vlastně ostrá výměna názorů mezi členy naší aktivní skupiny Greenway Fanatics a fanouškem slogem fotbalového klubu San Pauli. Došlo k tomu, že několik našich mladých nastoupilo v kotli na člověka, který měl triko slogem St. Pauli a dost nevybíravým způsobem ho žádali, aby podobné věci do kotle nenosil. A pro mě je automaticky tak jako vystala otázka, jak vlastně tohle, tohle, téma řešit. Já jsem se potkal jak s tím fanouškem, který to zmíněný tričko měl na sobě. Vlastně omlouval jsem se mu za nepříjemný zážitek a ujišťoval ho, že k něčemu podobnému už v kotli nebude docházet, nebo že v tom minimálně jako doufám a budu se v tom snažit jako maximálně pomoct a zároveň taky s těmi, kteří po něm chtěli, aby podobná loga do kotle nenosil, tak těm jsem zkázal, že pokud si chtějí vynucovat určitý pravidla nebo chování fanoušků v kotli, tak to nesmí probíhat žádnou agresivní, agresivní formou. A když tady zmiňuji ty pravidla toho kotle, tak je důležité, abych zmínil, že já ze své pozice solo, tak rozhodně nejsem ten, který ty pravidla nastavuje, nebo, člo, nebo nejsem ten, který by nám měl dohlížet na jejich na dodržování. Já ze své pozice tak tu jsem hlavně o toho, abych zmírňoval třetí plochy mezi fanoušky, případně mezi fanoušky a klubem. Pravidle kotle, tak ty vytváří vlastně ty samotní... Pravidle? Pravidle, pravidla. To, to, to je podle vzoru motýle? děkuju, že teď zlehčujem takhle tu vážnou, vážnou situace. Ale ty pravidla toho kotle, který samozřejmě nějaký pravidla v tom kotli platí, tak ty vytvářejí ty samotní aktivní fanoušci, který do něj chodí. V našem případě je to právě skupina uh, GWF, nebo uh, Green My Fanatics, chcete-li. Uh, což je apolitická skupina, kterým jde hlavně o to, aby se v kotli pořádně fandil. A právě to, že je to apolitická skupina, je podle mě důležitá věc, abychom do budoucna podobné věci, ať už to jsou konflikty nebo nějaké hádky, tak do budoucna nic takového neřešili. Já to beru tak, že na Bohemku bychom měli chodit z nějaký lásky k tomu klubu a chodíme se sem taky třeba bavit, bavit fotbalem a ne tu prezentovat jakýkoliv svojí, svoje názory, politický názory nebo cokoliv dalšího. Skotle by se podle mě v tomhle, v, v ohledu jako neměla stávat nějaký, nějaký jako agitační, prostor nebo zóna. Což podle mě v naprosté většině se nám, se nám daří. Jasně je tady pár jedinců, který nosí obličení třeba proti antifašistům a nebo naopak. A právě tyhle lidi by si tak trošku jako měli šáhnout sami do svědomí, jestli tohle na Bohemku, na Bohemku patří. Já vlastně, když jsem nastupoval do té pozice Selo, tak. Uh... Tak si přišel v kulichu u <laughs> <laughs> já jsem si třeba tyhle věci jako nosil jsem ve svém soukromém jako životě, ale na Bohemku jsem je, jsem je jako moc jako, nebo při zápase jsem to na sobě jako nikdy neměl. Přesně tady z těch důvodů, že jsem si říkal, jdu jako zafanit Bohemce, jako nejdu tady křičet nějaký jako světonázor, který, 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 zastávám. A když jsem nastupoval do pozice, tak jsem se potkával vlastně s hlavníma osobama právě skupiny Green Mind Fanatics, lidi, kteří tady stojí za fungováním, za fungováním kotle. A jedna z těch hlavních postav, tak mi tam říkala, Věc, která se vlastně hrozně líbila. Já to od té doby často jako opakuju, a vlastně je to věc, která si myslím, že by opravdu jako měla platit. Jo. Že uh, Green Mind Fanatics, GWF to nejsou uh, jenom uh, ty lidi, kteří se starají o choreo, uh, ty, ty lidi, kteří připravují uh, všechny ty věci, které potom v Kotli vidíte, ale vlastně uh, GVF, Green Mind Fanatics, bychom měli být my všichni, kteří do toho kotle chodíme. Jo, což je právě to, co se mi na tom líbí, že z toho cítím, že přesně je tady chtíč táhnout za jeden provaz. Je tady vlastně všem by nám tady mělo jít o to, o to samé a to, a to podporovat, podporovat Bohemku. Jo. A tahle myšlenka mě vlastně jako hrozně baví a proto vlastně bychom se měli, si myslím, tak trošku jako vykašlat na nějaký své osobní zájmy, protože jsme tady kvůli Bohemce. Je pravda, že ke mně se dostalo jméno toho člověka, který přišel v tom tričku. Jasně. A je to starší pán, a hlavně. Bohemá ale mi duší. Já, no, já ho, jako, ne, ne, nebudeme ho tady jmenovat, nemáme asi jeho souhlas k tomu, ale je fakt, že a, kdyby ti dotyční věděli, s kým mají tu čest, hmm. a v tom nejlepším slova smyslu to myslím, tak uh, by ho měli jako obdivovat za, za jeho no. bohemáctví, a ne, a ne uh, se ho tam snažit nějakým způsobem jako vychovávat za, za tričou, který, ale jako souhlasím že asi bylo nevhodně zvolený. Nicméně ta forma, tak jak jsme to vyprávěl, ty jako taky nebyla úplně příjemná. Určitě, určitě. Jo. A... Já tam prostě furt se, se, bavíme o tom, jak to, to přisuzu nějaký jako, uh, mladický zbytečný jako horlivosti, uh, jako op nechci věřit tomu, že tam jako šli někoho, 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 někoho napadat. I když jsem třeba po tom, zápase dostával jako otázky v mailu nebo prostě ve zprávách, co uděláme s tím jako napadením. Jo. Tak já o toho, do toho dotyčního, který, který ho nechceme zmiňovat, protože nemáme souhlas zveřejňovat jeho jméno, tak jsme se o tom bavili. On sám říkal, jako, že tam nepadla jako rána nic, jo. byla to jenom opravdu ostrá výměna názoru, ale už to chápu, že je prostě ti nepříjemný a nechceš to zažívat, protože říkám, sem se všichni chodíme bavit a ne, nechodíme se sem no, hádat. To napadení nebylo fyzické, bylo, bylo, slovní. Přesně tak, přesně tak. Takže jo, asi tady se nedáme souhlasit, prostě kotel, uh, kotel má nějaké svoje pravidla, a uh, další z těch pravidel, který, o kterém jsme se vlastně bavili, že tady, že tady zazní, tak je pořizování audiovizuálních záznamů je to tak. v sektoru uh, aktivních fanoušků. Uh, to vás poprosím všichni, co do kotle chodíte. Já, já věřím, že to neděláte s nějakým zlým nebo špatným úmyslem. Jo. Ale opravdu se tam množí množí lidi, kteří si pořizují fotky, natáčejí, natáčejí videa. Ať vám to může znít jako naprostá banalita, tak si musíte uvědomit, že spoustu těch lidí, hlavně právě aktivnějších, aktivnějších fanoušků, tak díky tomu, že vy je natočíte a nahodíte to video na sociální sítě, tak vlastně rozkryjete jejich identitu před konkurenčními tábory, ať je to Sparta, Slávie, Baník, cokoliv, cokoliv jiného. A věřte mi, že právě fanoušci z těch konkurenčních táborů, tak tyhle fotky vaše sledujou. Jo? Vám to jako nemusí, nemusí, připadat, ale oni se ty skupiny mezi sebou navzájem jako vyhledávají a může pak docházet k nějakým konfrontacím. To znamená, že vy, když natočíte cokoliv v našem kotli a nahazujete to na sociální sítě, tak vlastně nepřímo zvyšujete pravděpodobnost, že právě naši fanoušci pak díky tomu můžou někde dostat třeba na budku, což je prostě zbytečný. A zase do toho kotle, když už jdu do kotle, Uh, prostě jako pojďme si uvědomit, že kotel je prostě jako velmi speciální sektor vůči uh, ostatním sektorům, jako je hlavní tribuna. Je to, nebo... je to je, to, já bych se nebal že to je jako subkultura. No jasně, přesně, přesně. Uh, a ten tam, kdo, kdo, tam jde, tak vlastně uh, jedna věc, že se tam jdu podívat na fotbal, uh, ale hlavně uh, já bych tam měl opravdu jako fanaticky fandit a podporovat Bohemku, od toho kotle jsou uh, a vlastně někdo, kdo si tam chce natáčet videa uh, a nebo povídat si u piva, tak ať jde prostě na C, nebo ať jde na hlavní tribunu, ale ten kotel, tak tam je, tam je opravdu pro ty, co tam chtějí, tak trošku předvést nějaký fanouškovský výkon a pomoct to k bohemce k vítězství. Uh, takže to posledství je asi v celku jednoduchý. Uh, respektujte nějakou politickou a názorovou neutralitu. Jediný uh, názor, jediný fanatismus, který do kotle bohemky patří, tak je bohemáctví, uh, nefojte si lidi, nenatáčejte si lidi, nebo to aspoň dělejte, tak já chápu, že zase někdo, kdo přijde do toho kotle občas, tak si chce natočit tu atmosféru, jo, jaký chorály a podobně, asi se to dá natáčet i stylem, aby nebylo moc lidí jako poznat, identifikovatelných. Přesně, ne, ideálně nahoře od stánku, jsou lidi k nám otočený zády třeba. Že? A ty, ty symboly těch jiných klubů, s tím souhlasím a vlastně jako vidíme to dnes i denně teď, když aktuálně probíhá v Praze hokejové mistrovství světa, tak jako přijde mi úsměvný, když na zápase Dánsko Velká Británie vidíš fanouška v dresu HC Motor České Budějovice. Jo, jo. Jo, a, v, se... a, a jiných. Já si hodně všímám dresu Litvínova, protože Litvínovu fandím. A těch říct. je tam fakt jako hromada. A on jako samozřejmě hraje za nás, za, za reprezentaci hraje Kaše, který teď v působil. ale... V, za, za Brity hraje Liam Kirk, jako přesně, velká, přesně. velká, britská hvězda české ale... extraligy. Včera jsem akorát byl na zápase Česko-Kanada se podívat, nebo Kanada Česko, protože Kanaděni vlastně byli napsaní A, a přesně <laughs> litvínovský dres jsem tam zrovna viděl. si, proč, bože, proč? Já jich tam viděl jako hodně a taky, taky mi to jako úplně hlava nebere. Na druhou stranu byly tam zápasy, na které evidentně byly pozvaný mládežnický dětský hokejisti. Hmm tak tam mi přišlo fajn, že tam ty skupinky byly jako velký, jo? že tam prostě byli kluci, viděl jsem tam Dukla hlava, byla tam skupinka 20 dětí a všichni měli ty svoje dukelský drezy. Yes. Tak tam to jako dává smysl, jo? prostě přijel mančávce podívat na velký světový hokej, tak super, ale jako jednotlivci fandit, uh, jako na hokejovém zápase jsem viděl člověka, který tam, který tam přišel uh, se šalou fotbalový Sparty. Hmm. Je to tak. A to je, ale... to je vlastně podobný princip, na, na reprezentaci um, nepatří jako symboly jiných, jiných klubů. Je to tak, a zároveň, aby to nevypadalo, že tady uh, rejpeme jenom uh, do lidí, kteří uh, nosejí na bohemku uh, trika San Pauli, tak je důležité zmínit, že aby ten kotel byl opravdu apolitický a politicky neutrální, uh, tak taky všichni, kteří nosejí na bohemku trička, uh, anti-antifa a podobné věci, tak uh, to je stejný nesmysl jako uh, u toho prvního případu. Jo, Není, není to jenom o těch klubech, je to, je to i u těch jako uh, názorových směrech, když to řeknu. Vyjádření, jako, které jako, jsou jako jednoduše. A nej, není to jenom o San Pauli. Jo? Asi jako je blbost přijít na Bohemku v Drezu Liverpoolu, no přijít si, na bohemku v Drezu, v drezu nebo v Tričku hokejového klubu. Jo? To prostě smysl úplně nedává. Hlavně ne v tom kotli. Hlavně ne v kotli, přesně tak. No tak probrali jsme asi klíčový téma dnešní epizody. To jsme si asi říkali, že, že, že tak bude. A Nechtěli jsme být dlouhý, už jsme přes půl hodiny zase. Tak pojďme ten zbytek malinko projet a mrkneme se na téma archiv Bohemians. Archiv Bohemians, ze kterých ho vlastně natáčíme pravidelně na naše podcasty. Archiv Bohemians to je naše podcastové studio. Studio našeho klubového podcastu, kde i teď vlastně sedíme. Tak archiv Bohemians je to taková malá místnost, která navazuje na klubové muzeum, které je na ochozu tribuny. A teď, když se tady rozhlídneme, tak je tady spousta svazků, spousta šanonů, Bohárů. beden od banánů, obrazů, jo, a prostě jsou tady fakt i ty sběratelské artefakty. Ale já o tom muzeu a o tom archivu Bohemians mluvím spíš z toho důvodu, že bych chtěl poděkovat klukům, kteří se o ten archiv začali aktivně starat, protože my tady určitě máme spoustu pokl pokladů. Neuvěřitelných, já vždycky, když tady jsme, tak kouky potvrdí a jako... Vždycky, vždycky se kouká, mu... co by se jako podneslo. <laughs> <laughs> Hala, co tam, nemohli Obdivuji bychom... To. <laughs> ne, nemohli, kámo. je těžký, jsem ty věci jako, jako najít. Ne, protože tady je třeba jako, když tady vezmu, tak teď akorát před sebou mám třeba magazín Klokan číslo 7 ze sezóny 87-88. Bohemians ČKD versus Plastika Nitra. Jo, to počkej, počkej, neuvěřitám. Tak když už to na nakous, tak pojďme se podívat na sestavu. Soupiska, <laughs> hele, soupiska Bohemians. Milan Švenger, Pavel Herda. Jo. A teď, když půjdeme do hráčů, Standalevý, Petr Zelenský, Pavel Chaloupka, Zdeněk Šťastný, Vláďa Hručka, Petrianečka, Milan Škoda, vlastně táta, mladého no, mladýho Škodáka. Takže spousta, spousta hezkých. Ale 87. rok to jsem se narodil, no. Sedmý díl. Takže tady ten, tady ten magazín je starý jak já. 13. kolo, 22. listopadu 1987. Kamaráde, mm. ty jsi vzal magazín, který vyšel, když mě bylo 15 dnů tak <laughs> to je to možná první klokan, který vyšel po mým, po mým příchodu na svět. Nech ho tady, ale jo. Nebo, nebo náš? No já ho právě nechávám, abych ho měl na očích, víš, před tebou. A to jsme trošku utekli z toho tématu. A chtěl bych poděkovat klukům, protože blíží se nám 120. výročí klubu. Jasně. Zároveň 20. výročí od znovu zrození Bohemky, a protože k tomu jako chceme tu historii nějakým způsobem výrazně a významně připomenout, tak kluci pracují na tom, aby jsme ten archiv a všechno, co tady máme, co se tady nazbíralo, měli v nějaký uh, minimálně evidovaný podobě, v nějaký kartotéce. Uh, spoustu věcí se snaží i digitalizovat, yes. tak uh, si zaslouží poděkování, protože to dělají jako ve volném čase a budu je tady jmenovat, uh, budu je tady jmenovat uh, obecně, uh, Teda obecně, uh, konkrétně, protože ty tři hlavní, kteří se tady o to starají, tak jsou Martin Hašek a není to ten, co má otlačený paty, je to novinář, nebo široký paty. Je to novinář Martin Hašek, velký klokán a je to Honza Vosádka, kde vlastně kluci spolu provozují i web kenguru.cz, mm -hmm. což je uh, digitální archiv Bohemky, velmi hezký webový stránky, jestli neznáte, určitě se podívejte na kenguru.cz, tam jako je to velká paráda. Honza Osládka je taky předseda Klokan klubu. Předseda Klokan klubu, ano. A e, ještě do třetice Vašek Hrničiřík. To, tyhle ty tři kluci se tady o ten archiv jako starají aktivně. A pak ještě nesmím zapomenout na další, na další jména kluku, který výrazně pomáhají s historií. A my máme třeba založenou i WhatsAppovou skupinu Historie Bohemians, kterou já jsem založil, já nevím, před dvouma rokama. A právě jsem tam tyhle kluky všechny pozval, protože to, jsou, to, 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 je studnice jako vědomostí a historie. A kdykoliv cokoliv potřebuji, tak vždycky jeden z nich jako zareaguje. Takže v této skupině jsou potom dál ještě Tomáš Skácel a Radek Vých. ty mají obrovský archiv. Jako Tomáš Skácel ten má podle mě doma jako čtyři takovéhle regály plný mm. fotek a já nevím čeho všeho. Skvělý, skvělý věci. A Radek Vík ten zase provozuje stránky RVI Bohemka Page, kde taky doporučuji, mrkněte se. Je tam Sváťa Baťa, který vlastně byl prvním SLO Jasně. Bohemky, předtím než to vzal ty a ještě před tebou Kůra. Tak to byl Sváťa Baťa, který taky jako má neuvěřitelný přehled. Petr Nečada, vynikající novinář, který je i autorem knihy Mistři z Dulíčku a velký pamětník. Já si pamatuju, když jsme a měli připomínky toho titulu, když v loni probíhaly hovory nad Dělíčkem, tak Petr Nečera tam byl jako kohost u Tomáše Poláčka a on prostě vyprávěl, on vyprávěl, jak probíhal rohový kop v zápase Bohemka Žilina yes. jo, v těch 80. letech. Takže fakt jako obrovsky, vědomost má narvaný Bohemák. Zdeně Pobuda, ten je z vydavatelství Epocha, která vydává tyhle ty bohemácké knížky a vlastně v jejich režii vyšly i ty dvě bohemácké Bible. A ještě tady máme jmenu Karel Řezníček, ten teda není v naší WhatsAppové skupině, ale minimálně na fóru Bohemky jako vystupuje a to je taky člověk, který udělal obrovský kus práce na té knize, zejména na těch jako brzkých, v těch brzkých letopočtech. A vím, že to jsou chlapi, kteří jsou schopní se prostě zavřít do archivu Národní knihovny a projíždět tam 100 let staré noviny hmm. a hledat tam jako každou zmínku o Bohemce, případně o AFK Vršovice, Takže všem, nedal bych na někoho zapomněl, ale, ale všem jako vyjmenovaným pánům bych chtěl fakt ze srdce poděkovat za jejich archivní a archivářskou činnost pro, pro Bohemku, protože to dělají značení ve svém volném čase a je to něco, díky čemu my můžeme tu historii zase jako oprašovat a čerpat z ní. A ta historie, pojďme si říct, že je asi to nejcennější, co ta bohemka v tuhle chvíli má. Naprostej souhlas a abych to trošku odlehčil, díky za tape, až budu dělat další uh, pub z bohemácký, tak aspoň vím, komu dát ty otázky zkontrolovat, že to nemám nějaký nesmysl. Já bych to nedělal, protože myslím si, že složení Hašek, Vosádka, Hrnčiřík, Nečada, se dneska večer jako pod hlavičkou klokan klubu zúčastní, Super. tak uh, bych jim ty otázky jako dopředu nepředával. Jo? to zase. Já si myslím, že oni ti to jako uh, skritizujou. <laughs> Nebudu tam já, který ti skritizoval dvě otázky, budou tam oni, najdu tam těch chyb možná trošku víc. A, to si samozřejmě na srandu, věřím, že to s Kikoušem připravíte zase jako skvěle. Tak. Ale jako nějaký poradní hlas je můžeš pozvat, ale pak je nesmíš jako nechat, nechat jít do hry. Když oni takhle, oni to budou vidět všechno, i jestli ty otázky dopředu viděli nebo neviděli. No, to, je zase, to, je zase, druhá dám věc. Dám si na ně dneska pozor. A pak je ještě jedno téma, který bychom chtěli probrat, a to byl takový tvůj malý domácí úkol a bodový systém k permanentkám na příští sezonu. Od nové sezony se chystá několik, několik novinek, ať už větších nebo menšího, menšího ražení. Jedna z těch, řekl bych, jako zásadnějších, tak je právě bodový systém pro permanentkáře. Asi každý, kdo máte kamaráda nějakého slávistu nebo spartěna, který je taky permanentkář daného danýho klubu, tak o nich určitě víte, že se snaží nějakým způsobem, ať už pozitivně nebo kolikrát i negativně, motivovat vlastně fanoušky, aby když už si permanentku pořídí, tak aby opravdu... Co nejvyšší míře využívali. To znamená, když vím, že já na zápas nebudu moc dorazit, tak tu permanentku přepošlu, přepošlu dál. A pokud, pokud se tak nestane, tak buď přicházím o body, případně dostávám nějaké trestné body, kterými pak třeba znevýhodní pozici nebo mi seberou nějaký benefity, které jsou s tou permanentkou, permanentkou spojeny. My v tuhle chvíli připravujeme právě něco podobného i od nové sezony tady v dělíčku, To znamená, každý z vás dosy permanentku od nové sezony pořídí, tak bude mít. V úvozovkách povinnost, i když to povinnost není asi úplně správný slovo, ale chceme prostě po vás, aby když vy víte, že na zápas tady v Dělíčku nebudete moc dorazit, tak abyste s tou informací nějakým způsobem pracovali, buď fyzicky tu permanentku klidně půjčte nějakému svýmu kamarádovi, on vám ji tady pípne, to znamená, že to bude vypadat, že jste tady byli. Nám je vlastně jako jedno, jestli na ní přijdete vy nebo některý z vašich známých, prostě hlavně, ať se zaplní to místo, na který ta permanentka patří. Ale chceme, aby na tu permanentku někdo přišel, jo? jako ne, aby to nepochopili, takže má přijít kámoš a napípat čtyři permice těch tří, co nemůžou Víte, přijít. To by mě vůbec nenapadlo, že by někdo udělal. Tady. No, já jsem jako opatrný. <laughs> No, jsi říkali ty kámoši, ať vám jí pípne. Jako, Půjčte ty ať na ní jde na ten A jde fotbal. Ať jde na fotbal, přesně. A sedne si na to místo, na které ta permanentka uh, má patřit. A nebo další varianta je uh, přeposlat to místo vlastně uh, dál. Stačí se jednoduše podívat na náš web nebo na stránky Ticket Portálu. Je tam jednoduchý návod, jak, jak to udělat. jednoduchosti vygenerujete uh, QR kód, který pak slouží vlastně jako náhrada za tu permanentku. Řík, klouky už kroutí, že to říkám špatně. <laughs> ne, ne, ne. <laughs> Tak je oprav. Uh, na Ticket Portálu v tuhle chvíli funguje možnost a uvolnit to místo do prodeje. Jasně. Jo, nemůžete jako přeposlat, ale, ale uvolnit ho do prodeje. Ale to jsme zase jako nechtěně nahrál na další informaci, kterou jsem chtěl zmínit. My připravujeme a je to otázka jako dnů, maximálně pár jako týdnů, ale spíš dnů připravujeme nástroj, který vám uvolnění permanentky maximálně usnadní. A když tady chceme zavadit opatření, abyste ty permanentky pouštěli a, a, předávali dál a uvolňovali, tak zase nám přijde fér vám k tomu jako vytvořit podmínky, abyste nemuseli jít na weby, někde se registrovat, někam klikat a tak dále. Fakt pro vás bude nástroj velmi užitečný, pohodlný, odpovídající dnešní době. Víc zatím teď prozradit nemůžeme, ale, ale bude to pro vás jako záležitost pěti vteřin poslat jednorázovou stupenku kamarádu. A pak právě v tu chvíli to bude tak, že na daný vybraný utkání vy si tu permanentku jako vědomě zneplatníte a vygeneruje se vám QR kód, který půjde kámošovi. Takže vládě byl tu myšlenku jenom o pár týdnů napřed. To se mi občas stává. Ale to, to, ta logika těchto opatření, tak si myslím, že není potřeba nějak sáhodlouze vysvětlovat. Je to prostě ty místa v dělíčku, který tady máme, tak opravdu zefektivnit distribuci těch míst, aby jsme opravdu šli maximálně naproti tomu, že dělíček bude pravidelně, pravidelně vyprodaný. My už jsme o tom mluvili. Zájmu Bohemky není ty permanentky prodat, skasírovat cash. A říci, OK, ale v zájmu Bohemky je ty permanentky prodat a hlavně mít ty lidi na tom stadionu. A ve finále, když se to povede, když tu permanentku nebudete přeposílat, ale uvolníte to místo do prodeje, tak se může prodat vlastně, dá se říct, jako po mm -hmm. a tím pádem vy té Bohemce taky pomůžete, jo? když už nebudete moci a nebudete mít komu tu vstupenku na to utkání přeposlat. Takže tyhle varianty určitě, určitě chceme. Od nový sezony by tady měly být ty turnikety, co už jsme zmiňovali. Takže ta práce s tou autorizací těch vstupů by měla být o něco přívětivější, jak pro pořadatelskou službu, tak i pro vás, jako pro fanoušky. A my k tomu určitě připravíme i nějakou komunikaci, abyste věděli, jak se chovat, protože i na těch turniketech se chybovost stát může. Mm -hmm. Viděli jsme to v případě třeba Slávie, kde po jednom utkání měli desítky reklamací, že ty lidi na tom utkání byli, ale mají zaznamenaný, že vstupem jako neprošli, byť prošli. Tak bude tam i nějaká ochranná lhuta pro vás, abyste to mohli když tak vyreklamovat, ale ale není to tak, že házíme veškerou zodpovědnost na fanoušky, na druhou stranu, budete mít na začátku vlastně benefity a pouze špatným přístupem nebo nečinností uh, můžete o ty benefity přijít. Jo? Je, je, tam, je tam ve hře varianta, uh, že několikrát budete moc jako zaváhat, ale když už těch zaváhání bude moc, tak uh, v prvním kroku se to bude týkat asi cenového zvýhodnění permanentky na novou sezonu v tom nejzaším kroku, ke kterým ale doufáme, že nikdy u nikoho nedojde, tak může být i jako ztráta nároku na, na, to dané místo. Ale zase, budete to mít ve svých rukách velmi jednoduše, takže není potřeba to brát nějak jako dramaticky, pokud se k tomu postavíte alespoň trošku zodpovědně, tak v žádný z těch benefitů nemůžete přijít. Já si taky myslím, že ten člověk, který už si tu permanentku pořídí, tak je to opravdu jeden z těch nejvěrnějších fanoušků, který tady chce být na drtivý většině těch zápasů. Jinak by to vlastně logicky ani nedávalo smysl si tu permanentku pořizovat, protože naopak by ti to stálo víc, než kdyby si stupenky kupoval tady po, po jednom, po, jednom, po, jednom zápasu vždycky. Takže věřím, že když ten člověk nemůže přijít, tak to se stane jako počte několika případů za sezónu a pak tam přesně, jak říkáš, není problém to tomu klubu vlastně dát vědět, aby to místo mohli, jsme mohli dál prodat. No A k permanentkám vás asi bude logicky zajímat, kdy budou v prodeji permanentky na novou sezonu A ten pracovní termín, který my teď finalizujeme a finalizujeme ho stylem, že dneska, teď po natáčení podcastu odpoledne nás čeká schůzka s Ticketportálem ohledně ticketingu a ohledně permanentek a řešíme aktuálně výrobu fyzických plastových karet, grafiku a vlastně výrobu ze společností, která nám ty karty dodává. Takže tohle jsou všechny věci, které se finalizují. A pokud se tam nestane žádný průšvih, tak prodej permanentek začne v týdnu od 3. do 7. června. A hrajeme si tady s myšlenkou, že by to začalo tak jako v minulých sezónách. Nejprve online a pak třeba po dvou dnech by se ten prodej dal uskutečnit i fyzicky tady v Julíčku. A budeme chtít maximálně pušovat online prodej. A aby i vy jste měli ty karty v pokud možno v elektronických podobách a nechodili si pro ty plastové, protože stejně ty plastové karty jednou zmizí. Jestli to bude příští sezonu, nebo nemyslím teď, co budeme prodávat, ale, ale za rok, nebo za dva, nebo za tři, ty tendence k tomu jsou a vlastně ty mechanismy, kterými se lidi autorizují, když chodí na stadiony a, a jak mají ty permanentky u sebe. Tak spousta lidí to dneska taky má nahraný v telefonu. A někdo si dokonce koupí tu plastovou kartu jenom, aby ji měl, Jasně, no. jako do sbírky a první co udělá, že si ji vyfotí a pak chodí na fotku v telefonu na ten, na ten stadion. Jo. Takže um, plastovým kartám se asi jako v dělíčku blíží konec, ale si to bude za dva, za tři, za čtyři roky v tuhle chvíli neřekneme. Důležité je, že prodej permanentek máme naplánovaný na první týden v červnu, pokud se nic nepokazí, tak si myslím, že 3., 4. 5 to odstartuje a velmi brzo, možná ještě na konci tohoto týdne nebo, nebo, začátkem příštího týdne bychom k tomu dali nějakou informaci i ven. Nemusíte se bát, jako v předchozích letech ty držitelé míst, zejména na sezení na hlavní tribuně a na C, budou mít rezervace na to místo po nějaký čas. Do to vlastně jako není potřeba, tam je ta kapacita jako nevyčerpatelná, ale budete mít nárok na zlevněnou cenu permanentky, Velká novinka, kterou asi chystáme, nebo kterou určitě chystáme, a asi můžeme prozradit. Rozhodli jsme se, že zrušíme dvojí kategorie permanentek. Doteď to byla základní a premium. Teď bude permanentka prostě na celou sezonu. A bude platit i na tu nadstavovou část, takže už to nebudeme dělit. Ať I, tom... I třeba na ligu mistrů, když postoupíme tak to už je pak další sezona, tak to, už, to už, pak musíme řešit v další, v další fázi ticketingu. Teď ta permanentka bude platná na domácí zápasy Bohemky v dělíčku, pořádané Bohemkou. Jo? Kdyby pámu dál a došli jsme do finále poháru a hráli jsme ho v dělíčku, tak tam je potom pořadatelem Fatscher a protože jsou tam jiný pravidla ticketingu, tak tam už vám ta permanentka platit nebude. Ale na všechny domácí zápasy Bohemky v dělíčku pořádané Bohemkou ta permanentka bude platit, bude jedna, cenová politika bude nějakým způsobem nastavená, o tom úplně my dva jako nerozhodujeme, ale zmírní to nějaký ty zmatky, jestli permanentka na nadstavu platí, neplatí, kdo má právo, kdo nemá právo. A, takže bych to dělal tímhle způsobem. Tolik asi k permanentkám. O čem my dva rozhodujeme, je soutěž, která už se stala takovou nedílnou součástí každé epizody našeho podcastu. Minule nebyla. Minule nebyla? Byla ne, jo. My to jsme jenom vyhlašovali. Jo, to jsme jenom vyhlašovali, no, tak vidíš. Takhle natáčíme tak je... sedmý díl, a soutěž byla dvakrát, ale je součástí každé epizody. Minimálně tady o tom o každém to baví, mě to baví. Tak, tak pojďme teďko být teda hodný a, a dneska tu soutěž zase udělat. Napadla mě naprosto spontánně krásná soutěžní otázka. A pokud jste někdo přetočili až sem, tak se vám můžeme jenom tak jako od srdce zasmát a požádat vás, abyste šli na, na, na začátek a přehráli si ten podcast celý. Protože, kámo, víš, jaká je otázka? Napište nám na e-mail podcast 1905 zavináč gmail.com. Jednak vaše hodnocení této epizody, jak se vám líbila, či nelíbila, nebo jestli. K jakémukoliv tématu máte co říct, rádi si to přečteme. Ale napište nám na ten e-mail podcast 1905 gmail.com, jakého data a proti jakému soupeři byl ten magazín historický, o kterém jsme se tady s před chvílí bavili. Zaznělo to tam, v téhle epizodě podcastu máte správnou odpověď. Je to tak, tak se jak pozorně posloucháte. No a počkej. A otázka dobrá, ne? Dobrá, souhlasím, souhlasím. A o co soutěžíme? To máme vymyšlený? No to nemáme. Ty vole. <laughs> Ale tak bavili jsme se, že bychom mohli něco fan-shopu věnovat. Takhle, cena je tajná. <laughs> aby bylo <laughs> vidět, že, to, že soutěžíte, protože chcete. A Já, ne, aby bylo vidět, že jsme opravdu připraveni. <laughs> a ne, protože, ne, ne, protože jde o konkrétní cenu. Vyhráte, určitě vyhráte hezkou bohemáckou cenu. Přesně tak. Jo? Nebudeme prozrazovat, co? A řekneme to v příští epizodě, to bude jaký dvojí překvapení. Jednak vylosujeme vítěze a Druhá k vám, řekneme, co jste vyhráli. No a k těm dalším epizodám blíží se konec sezony a my jsme tady koukali do kalendáře, že nám tam nějaký dva termíny kolidujou s dovolenýma, s dovolenýma a potom z mě s z vodězem na soustředění do Slovenska tak je otázka, jestli natočíme pak nějaký třeba jeden speciální díl na začátku přípravy, než odjedeme do Slovenska. Takže asi teď červen, červenec je možný, že některé epizody nevídou v tom standardním termínu jednou za 14 dní ve středu večer, ale minimálně od startu sezony, to znamená od 20. července zase k této perioditě zase vrátíme. Ale ještě na konci sezony... Si myslím, že bychom jeden díl natočit měli po těch pár rubicích. No, minimálně bychom měli vyhlásit toho vědce, že? Ano. <laughs> Takže máme, máme důvod natočit ještě jeden díl. a V kalendáři to aktuálně teda vychází, jestli se nepletu, na 5. června, což v tuhle dobu asi budeme k dispozici. Mm -hmm, je to tak. A, takže 5. června za 14 dní určitě natáčíme, určitě za, za dva týdny vyjdeme a tam pak asi budeme chytřejší a řekneme si, co s těmi dalšíma dílama. To bylo ambiciozní, že budeme chytřejší, ale doufáme, že to tak bude. <laughs> tak jo, tak jsme na konci dnešní epizody. Díky moc vám všem, že jste doposlechli sedmou epizodu podcastu 1905 až sem. Pište nám samozřejmě, jak vás podcast baví. Pokud vás baví, tak budeme moc rádi, když ho nás dílíte a pošlete ho dál do světa. Mějte se zelenobíle. Ať je bohemka.